prvním díle cyklu jsme se přiblížili, jak technologie vstupují do života lidí, mladé generace zvláště. Mění způsob myšlení, ovlivňují trávení volného času, šíření informací a nepochybně i to, v jakých podmínkách se vzdělávání odehrává. Je celkem zřejmé, že dochází k natolik významné proměně prostředí, že na ně musí školství jako celek reagovat. Je třeba ho novým podmínkám přizpůsobit. Podívejme se tentokrát na to, jak by nejspíše měla vypadat vzdělávací politika. Byla-li by taková transformace integrující technologie do výukového procesu její prioritou. Na evropské úrovni je nejvyšším orgánem, který se zabývá vzdělávacími technologiemi, tzv. ICT cluster. Vytvořila ho Evropská komise na základě Lisabonské strategie, jež v roce 2000 stanovila za hlavní cíl evropské politiky informační společnost pro všechny se znalostní ekonomikou schopnou konkurence na globálním trhu. Asi si všichni uvědomujeme, proč takovéto požadavky jsou vznášeny a jak je důležité je splnit. Učitelský pomocník nedávno informoval o tom, že právě ICT Cluster publikoval doporučení. Nemůže víc než doporučení, protože evropské vlády jsou nezávislé ve vzdělávací politice. A to doporučení má celkem 4 hlavní témata. Já nebudu se zabývat detailně těmito tématy, jenom velmi stručně. Vedení a institucionální změny. Tam je hlavním bodem kvalitní řízení na všech úrovních, jež má zásadní význam pro zajištění optimálního využití technologií žáky. Digitální kompetence a dovednosti pro život. Tam se praví, že školství musí odstraňovat vznikající digitální rozdíly, technologie musí být součástí výuky nepřetržitě od útlého mládí, školství musí reagovat na potřeby trhu pracovních sil. 3. bod. Individualizace vzdělávání. Technologie musí být jako povinná součást integrovány téměř do všech předmětů, aby mohl každý žák pracovat svým vlastním tempem podle svých schopností, aktuálního stádia vývoje, poznání a situace, v níž se nachází. A 4. bodem je příprava učitelů. Digitální kompetence musí být v oblasti přípravy učitelů považovány za klíčové. Tak takhle definuje Evropská komise doporučení vládám, jak by měly nasměrovat svou politiku ve vzdělávání. Jasně, že to není vůbec snadné. My už víme, že vlastně nevíme úplně přesně, jak by výstup vzdělávacího procesu měl vypadat. S určitostí víme jen to, že většina žáků bude díky rychle se měnícím podmínkám v budoucnosti nucena opakovaně měnit zaměstnání i pracovní postupy. Tou nejdůležitější schopností pro život je opakovaně celý život se učit něco nového a to nepotřebné zapomínat. V situaci, v níž se snažíme definovat školskou politiku a její koncepci, a přitom neznáme přesně cíle, ke kterým chceme dospět, tak trochu připomíná rozhodování, kterým směrem se vydat v prostoru, kde vidíte jen pár prvních kroků. A přesto je třeba se snažit budoucí vývoj ovlivňovat. Snažíme se definovat kompetence co nejpodrobněji. Snažíme se popsat školu nebo výukový proces, jak by měl vypadat, aby jsme k těmto kompetencím dospěli. Změna v cílech nutně vyvolává transformaci. Někdy je přirovnávaná k vývoji webu, kde je web 1.0 a web 2.0. Máme školu 1.0, tu tradiční, institucionální, uzavřenou před světem, kde je vše plánováno a stabilní. Výuka je přímo řízena, definována. Nejčastěji dochází k přenosu informací a znalostí všem naraz. Škola 2.0 vypadá trochu jinak. Procesy se dějí individuálně.
Škola je otevřená. Vypadá trochu chaoticky. Decentralizovaně. Vývoj je dynamický. Výuka je vedena nepřímo. Každý se vytváří jakési osobní prostředí, v němž sám by měl svůj růst realizovat. A přitom je ve spojení se spolužáky, se zájmovými skupinami, v kterých se ta činnost odehrává. Samozřejmě se k tomu ještě dostaneme podrobněji. Proces transformace, jimž prochází celé školství, je možno obecně přirovnat k inovačnímu procesu popsanému Everettem Rodgersem, kde celá společnost se vyvíjí v duchu Gaussovy křivky. Na začátku jsou ranní inovátoři, na konci zpozdělci a každý jednotlivec musí projít procesem osvojení inovace. U učitelů tento proces nejlépe popsal Madindach a Klein v rámci projektu Apple Classroom of Tomorrow již před více než 15 lety. A tam učitel prochází 4 základními stádii. Od nutnosti, pocitu, že musí technologie zvládnout, přes mistrovství, což je technické mistrovství ovládání počítačů. Pak teprve může přijít v cítění, to je orientace směrem k žákům. Pochopení, kde by mohly technologie pomoci ve výukovém procesu. A v závěrečném stádiu mění své výukové postupy. To je teprve ta skutečná inovace. Je schopen přizpůsobit výukové metody tomu, co mu dovolují technologie. Chceme-li se na to, co měl učitel zvládat s technologiemi, podívat trochu podrobněji, můžeme se seznámit třeba s taxonomií Glena Blecova, která má 6 stupňů. Na prvním je učitel, který nemá rád počítače nebo netuší, jak by mohly být použity. Ten předkládá studentům hotové výukové programy na nejvejš. A studenti jsou si neschopnosti učitele vědomi. Na té nejvyšší úrovni došlo k zásadní změně. Technologie jsou pro učitele nástrojem otevřených možností. Zjišťuje potřeby studentů a jim přizpůsobuje své výukové postupy. Čili dochází k tomu, co nám doporučoval ICT Cluster, k individualizaci. Když to všechno shrneme, dospějeme určitě k závěru, že technologie patří k základnímu pilíři znalostí učitele. Dokonalý učitel musí mít všechny 3 složky, jejich kombinaci, musí se prolínat. V každé té složce je nějakým způsobem obsah definován. U technologií to bývá nejčastěji pomocí standardů, které jsou připraveny na úrovni státu a stát by měl kontrolovat, jestli učitelé vykonávající své povolání tyto standardy splňují. Existuje celá řada variant těchto standardů. Nejznámější jsou standardy ISTE, což je americká mezinárodní organizace. Jiné připravuje UNESCO. Všechny byly už učitelským pomocníkem publikovány, můžete se s nimi detailně seznámit, najdete-li si je. Standardy velmi podobně, jako existují pro učitele, existují i pro žáky. ISTE dokonce vyvinula standardy pro administrátory, to je pro vedoucí školské pracovníky. A existují všechny v různých variantách. Chceme-li se zabývat celostátní koncepcí, může pro nás být britská vládní agentura BECTA dobrým příkladem. Připravuje celou řadu různých nástrojů, aktivit, které pomáhají školám integrovat technologie. Popis toho, jakým směrem by se měli vyvíjet žáci, je jenom malou součástí toho. Existuje kampaň vzdělání pro nastávající generaci, která se orientuje i na rodiče a školám dává k dispozici evaluační nástroj, pomocí něhož mohou sami ohodnotit, kde se nacházejí
a nastavit správně cestu k dalším vývojovým stádiím. I naše školy dostávají k dispozici podobný nástroj, který je připravován v rámci projektu Cesta ke kvalitě, který koordinuje NUOV a VUP. V jeho rámci si mohou vyplnit tabulku, kde je celá řada kategorií a v každé z nich jsou indikátory ve 4 úrovních. Od začínáme po jsme příkladem ostatním a tam si najdou, na které úrovni se asi nacházejí a mohou se inspirovat úrovněmi vyššími k nasměrování svého dalšího vývoje. V Británii však šli ještě o poznání dál a svou kampaň doplnili soutěží, v níž se školy mohou stát centry excelence. Aktivity, které byly úspěšné, byly zároveň dokumentovány v rámci reportáží a tyto reportáže slouží jako příklady dobré praxe ostatním, což je mimořádně důležité, má-li se školství plošně v rámci celého státu dostat ve využívání technologií na vyšší úroveň. A na závěr několik citátů významných osobností, které mají co říct k nasměrování státní informační politiky. Americké ministerstvo průmyslu hodnotilo 55 odvětví podle toho, jak efektivně používají technologie. Školství zůstalo na posledním 55. místě. Děti žijí teď v jiném světě. Já tomu říkám téměř teď, protože když používají Twitter, Facebook a jiné prostředky, které nejsou přímo synchronní. Není to přímo teď, ale jenom téměř teď. Je to velmi zajímavý prostor. Děti mají mnohem víc stimulované a bohatší prostředí mimo školu než ve škole. Děti jsou velkými vývojáři obsahu na sociálních sítích prostřednictvím e-mailu, textovek a jiných prostředků, které jsou ve školách často zakázány. Děti jsou centrem pozornosti ve školách, ale oni se vzdělávají i mimo školu, ve svých komunitách, doma, v knihovnách, online. Je třeba otevřít dveře primárním zdrojům, online zdrojům, které jsou pro výuku určeny. Děti mají vlastní mobilní zařízení a mohou stahovat data, vzdělávat se i mimo školu. Musíme jako učitelé akceptovat, že zde technologie už není volbou. Vytvořila si vlastní prostředí, které není určeno pro výuku informatiky, ale pro všechny předměty. Musíme začít u učitelů.